dove andiamo di là? Jeden víkend. Přátelé, budu začnout trochu na pozitivní hodinu. Nemusíme chlastat hnedka od rána. Pač. Víkend bude náročný. Je třeba se připravit. Tak těm, co pracují, tak rukám klid, a těm, co ne, tak dneska někde venku ne. Uvidíme. Nakonec jste na všichni na míru, ne? Tak hola, pojďme na ten víkend.